máme 12. Ty jo, co to je, oříšky? Ukáž. Oříšky tam má, ty mu s papa. Tak co tam máme dalšího? Ve 13 se byly, je, rybičky. Já. 14. Budou nějaký čepsíky. Tady 14, vidím, tady. Šepci papriky je vroubkovaný, no tak ty budou dobrý. Mňam, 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 mňam. 14, teď hledáme 15. Nevidím 15. Já vidím 16. Co tam máš, ukáž? Je, ty jsou nejlepší, ty prstínky. Mňam. 16. Tak to už vím, co dneska večer budu dělat. Sním Olíčkovi všechny čepsy. Teďka, ukáž, že jsme si mohli dát nějaký film. Popcorn! Popcorn! 17. 17. Já vidím 18. Tak to bude 17. Co tam bude? Tak to je to malinký věc. A já to vůbec nevidím. To jsou nějaký oříšky. Jo, to jsou nějaký kousíčky něčeho. Aha, s hořčicí, myslím, na zmeden. To už tam taky Olíček měli jedno. Teď jsme na kolikáce, 18. Aha, jo, preclíčky, no jasný. 18, 19. Co máme v 19? No máma. 19, nám to tam tajíte, co tam je, kde to je? Ještě jenom 20 a ukážu to oboje. Hej! Jo, oříšky. Poslední 20. Máme 20. Je, medí, super. Hledáme, co hledáme? 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 11. Hledám. 11. 15. 12. 14, 18, 16, 17. 13. Tohle tady musíš nechat. Tak jo. Tak honem, rozbaluj krabičky. Bio, krabičky, začneme. Bio kalendář velký. Tam bude všechno bio. Tak, tak mi to půjč, asi vždycky kouknu, co tam je. Oplatka nějaká. No, to je nějaký perníček, to cítím. Tak to další. Jo, marmeládka nějaká, ukážu, se podíváme. Jo, tak to bude medík. Aha, to je medík. Medíček. Co to je? Další oplatka? Ne, ne. Nugátový kouličky. Mňam, mňam, mňam. Tak to teda. Tak to mám kasnutí, tak je všechno. Jú, co to je? Hele, to je oříšková nějaká tyčinka, oříšková nějaká. Kam to hází? Kouká. Ježiš, já neumím německy. Nechce se mi to zaostřit? A už to mám. Čoko, nějaký čokoriegel, nevím, co je riegel. Jo, to je s křupinkama, čokoláda s křupinkama. A co je tohle? Blablabla, tak to bude asi nějaký mysli. Něco do jogurtíku třeba by to mohlo být. Jo, co to je takový malinký? Je čajík, to je čajík. Asi jo, jo, tý je čaj. Něco malinkýho. A další čajík tam máme.
vánoční, zimní. Jo, malá čokoládka, Tak co tam máš dalšího? Ty jo. Jaká čokoláda, Peter. Medvěr. Možná zase s nějakým ovocem ještě, protože tam bylo na obrázku ovoce. Něco velkýho. Co tam je? Co si nějaký myslí? A granola. Mit Schokolad in Pant. Já nevím, jak se čte německy. Und gebrande Mandel. Mandel, že by byly mandle. Tak to bude jako nějaký voříšky. Jaký voříšky. No, bude to něco asi do mlíka. No taky super. To je všechno? Hledáme 12, hledáme 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hledáme kolik? 8 dní hledáme. Kulička jedna. Devět dní hledáme. Protože co? Protože jsme neměli čas a musíme najít teď 9 dní. Hledáme kuličky. Další kuličko. 19. Tak to dám teď panence. A ty jsi našel postupně, vy? Ty to budeš hledat, ale. 16 je domeček, velký. Bílá, další bílá. Tak jsem se našel oblíkanou panenku. 2, 2, 5, 6, 7, 8. Jich máš, ještě jedna ti bude chybět. Ne, ještě jedna jsem sedla přece. No, ale tady jich je 7. A 8 jsi. Osmou si snědla, takže ještě jedna ti chybí. Tak hledej. 18. Tak jo, další. Hledáme další. Další adventní kalendář. Kam to mám dát? Ještě tu do mysličky. Tak co tam ještě? Tam napadaly možná všechny. Ne. Ty jo, tam toho je. Už tady krají. Tak je všechny, mama. Ukáž. Pojď. Takže mám jeden. Tady jsem už měla, tenhle jsem ještě neměla, ten ještě neměla, ten je teda, to je jako jeden, tohle, nejsou to dva, pak je to jeden, jo, tak to je brutálně těžké, wow, tak se nám zkouší tam nějaký hlavolam, točí se jí normálně z toho takhle, hlava se jí točí, Ježiš, ten je krásný, ukážu mu fakt. Tak toho slovy klíč. Aha, to je krásný. No a tak ale my nevíme vůbec, kolik máme. 3, 4, 5. Ale mě bude mít hodně. Tady není nic, protože nám nějaký vypad. Tam byl ten houslový možná. Tady je 12. Tady. Tady něco je. A můžeme to udělat. Ten je teda divnej. Co máme dalšího?
nechala zatěž. Jak se jako mají od sebe, když tam není žádný. To už možná můžete z tohohle kalendáře vyndat všechny. Protože oni jsou stejně popadaný. Podívej, tady je něco a jen nevíš ani čeho. Mám všechno. 15. Jo, rozba, všechny. Jo, to je nějaký pohled. Je, zvězdo. Ježi, to je. To bude dobrý, tak to můžeme otak takhle už. Říkáš, jak ne. A tady budou asi nějaké jako návody, i když mi přijde, že to moc návod není. No, něco málo tam možná bude jako návod. Můžu pak na to koukat. Ale já si je zkusím všechny ještě bez návodu. Já to s návodem nedělám. Já to návod zkusím vyndat. A už si všechny? Už tam nemá žádnej? Máme náhod. Ukáž, my se také na něj podíváme. No. Tady má být to. Já to nebudu dělat. My hodně, hodně. My hodně líp dělá. My hodně líp dělá. Dobrý, tak jdeme na ten tady poslední. Oličku. Poslední adventní kalendář. Tady mi hodně líp dělá. Tady mi hodně líp dělá. Tak, teď zase tam přiskřípneme Natálku. O, dneska ne, dneska to vyšlo, Olíčku je na druhou stranu. Ale jo, přiskřípnu tam Natálku. Pejc, Natálko, kde seš? My tě nevidíme, kde pak seš? Tak hledej. A pak můžeš si udělat zase autíčko. Hele, to máš do 20. No to už budeš mít plný auto. Takže 21 už jsou baterky, 22 a 23 jsou kryty a 24 bude ovladač. Takže ty teď budeš moc složit celý auto, takže v příštím videu uvidíte už celý autíčko. Bez krytu, ale bez toho, bez baterie. O, teď jsou dvě kola. No ty tam musíš všude mít všechny čtyři, budeš muset najít ještě. O, kola. Já musím třetit, ale já budu hodně další kola. Další kola. Co to je? To už je kabina, ne? Jakoby celý ten, ta konstrukce. Asi nějaký návod ještě k tomu, nebo něco. Psaní. Psaníčko ti tam posílám. A je návod asi. A vy vybráte. Ne, to ne. Jako ne, nehrát. Co dali? 20. Co mělo být 20? 20. Zdraví k sobě, všechno k sobě, abys to neztratil. Já mám na kola. Ovladač byl 24. Tak to auto koupil, co to jí teda? No, což je? 19. To je 19. Další. Patnáct.
kukla. Jo, to už vím. To bude tady ta kresa. To je asi všechno, ještě to 17. máš to hotový. Tak. Tak jo.